Apple plánuje letos na podzim už svoji třetí keynote. Pěkně nás zásobuje a i proto se můžeme těšit na další produkty. My si řekneme, na co se vlastně můžeme těšit, jaké Macy, MacBooky přijdou, případně ještě další doplňky a příslušenství. 10. listopadu 19.00 našeho času. To je doba, po kterou by všichni Apple fanoušci měli být naprosto ve střehu. A co od této akce očekávat? Tak zaprvé je nutné zmínit, že Apple chce uvést nové MacBooky. Budou to přenosné počítače, které by měly mít vlastní Apple Silicon procesory. Tak to firma nazývá. Jsou to procesory s ARM architekturou na 5 nanometrové bázi. Měly by poskytnout daleko vyšší výkon, to za prvé, a za druhé, čeká se, že taky vydrží daleko delší dobu na jedno nabití. Udává se kolem 15 hodin. Takže můžeme se těšit na 13-palcový MacBook Pro, případně 13-palcový MacBook Air. Všechno ostatní už vypadá jako opravdu čistá spekulace, takže i když může přijít třeba 16-palcový nový MacBook Pro, případně trošku změněná uhlopříčka, 14-palcová, ale to se spíš očekává až příští rok. Co se týče stolních Maců, jako je iMac, Mac Mini nebo Mac Pro, tak tam se spíš dá odhadovat, že Apple v jejich postupné aktualizaci bude pokračovat až příští rok. Takže opravdu 10. listopadu 19.00 čekejme hlavně aktualizované MacBooky. Jako další novinka může vyplavat AirTag, neboli AirTags, lokalizační štítky, o kterých už se hodně dlouhou dobu spekuluje a několik měsíců se omílá, kdy vlastně Apple je představí konečně. Jsou to malé plošky, které můžete připnout k věcem, jako je cestovní kufr, vložit je do auta a podobně, a na bázi Bluetooth budou vysílat svoji aktuální polohu. Potom všechny vaše produkty, společně s iPhony, Macy, Apple Watch a nebo třeba iPady, uvidíte v aplikaci Najít velmi přehledně a budete je moct také samozřejmě vyhledat pomocí nějakého zvukového signálu. A co ještě by nás mohlo v úterý čekat? Vypadá to, a mluví se o tom také hodně, že by to mohla být nová sluchátka AirPods. Apple zatím prodává AirPods druhé generace a vyšší model AirPods Pro. Jsou to malé bezdrátové špunty. Nicméně tu nálepku AirPods by měl dát i velkým sluchátkám přes hlavu a vypadá to, že skutečně na takových pracuje. Měla by být podobná sluchátkům Beats, těm velkým přes uši, akorát, že budou mít víc chytrých funkcí, takže pokud si je dáte na hlavu, začnou automaticky hrát, jakmile si je položíte kolem krku, přehrávání se pozastaví a pokud byste si je úplně sundali a dali třeba na stůl, tak se prostě přehrávání vypne a sluchátka se odpojí od vašeho iPhoneu, iPadu nebo Macu. Říká se, že Apple pracuje na dvou variantách těchto sluchátek. Zatím se o nich mluví jako o AirPods Studio a vypadá to, že by měla být jedna vyšší verze, která by měla být skutečně napěchovaná veškerými funkcemi, a pak jedna nižší, která bude spíš vhodná pro sportování a aktivnější používání. My se na celou Apple Keynote moc těšíme a doufáme, že to máte stejně. S tím jde v ruku v ruce i náš komentovaný přímý přenos, který budeme zase vysílat, a ve dvojici budeme komentovat aktuální dění přímo na Apple akci. Taky budete mít možnost si přečíst všechno, co se aktuálně děje, a to díky našemu přepisu. Takže když v 18.45 v úterý 10. listopadu zavítáte na náš web appliště.cz, tak budete mít všechno jako na dlani. Náš komentovaný přímý přenos, náš textový přepis v českém jazyce a samozřejmě taky přímý přenos přímo od Apple, který samozřejmě je vysílaný v angličtině, a proto my ten komentovaný přenos taky děláme. Děkujeme za sledování tohoto videa, doufáme, že se vám tento formát líbil, pokud ano, tak nás odebírejte, není nic jednoduššího, každé další nové video se vám objeví ať už v mailu nebo v aplikaci jako notifikace. No a my budeme rádi, když nám dáte taky like. Takže moc děkujeme, těšíme se na úterý a určitě očekávejte velmi vyčerpávající Appliště podcast, který vychází pravidelně každý čtvrtek v iTunes.
Děkujeme a mějte se.